Můžete nám říct, jak se vám líbila dnešní akce? Já myslím, že byla podařená. Já jsem vždycky strašně nervózní z každé akce, ale teď to pomalinku ze mě padá a myslím si, že to bylo úžasný. A co říkáte tomu výtěžku na Natálku? To stejný, no úžasný. Jo. Přišlo v podstatě i hodně lidí. Já jsem měl v úmyslu, že tady uděláme trošičku komornější tu věc, aby jsme, nebylo nás tady jako tolik, ale ten zájem zase byl vysoký. Ten zájem byl pak vysoký a tak jsme těm lidem chtěli dát možnost, ať to teda jako vidí a i oni díky jim, že přispěli, tak zase ta částka je taková, jaká je. Natálko, co říkáte tomu, že dnešní večer patří pouze vám? Tak já jsem velice ráda, je to tady pěkný, líbí se mi tady ta atmosféra a já jsem šťastná, že se to takhle mohlo uskutečnit a zrealizovat a že to paní Mrazcová pro mě udělala. Jak se těšíte na paruku z pravých vlasů? Těším se moc, protože ta paruka z pravých vlasů se s ní dá lépe plumovat a nemusí se hlavně lepit, protože syntetické paruky, tak ty se musí lepit buď lepidlama, anebo nějakýma lepícíma páskama a obložuje to na kůži a tahle paruka bude dělaná na moji hlavu podle barvy, kterou si vyberu a podle délky, kterou budu chtít. Já vám přeju, aby se vám paruka líbila a aby se vám hlavně dobře nosila. Mějte se krásně. Děkuji, taky si mějte krásně.